Jsem rád, že dneska neděli, že si já to úplně odpočinu. To bylo včera, jo. Já taky z toho práva. Čaj, pořád sušenky otvírá. Tam to. No, úplně normální den, ale to je to tak Plná řehole to byla. Děti potřebují disciplínu, ale já... No my totiž, jakoby snažidle, s tebou udělala něco takového, jako zvláštního. No právě už je čas na takže... Budeme odpočívat. Jestli pak je to tak dobrý, jak jsem si myslel. Tak to. Se cítíš, jo. Jako král. Je. No, To ti přeju. takže... Myslím si, že po včerejšku si potřebujeme trochu poradit. A Řeč, ty no. jakože, myslím si, že jako nějaký rodinný zážitek, co by se mohli mít. Něco prostě, co tak prožijeme spolu jako rodina. Co nás mrzí? Tak, tati. nějaký rodinný výlet, nebo si zasportovat. A to je zdravý. To je prostě něco takového. Vylezeme nahoru. No a to nestihnu tady, že? Já mám určitě jenom jeden den, no. Ale něco takového prostě, kde jako už to vidím, jo. Prostě kde budeme mít takový strach trochu, ale jako který se snoubí s takovou radostí, jo. To je prostě něco takového. No, tak vůbec nevíš, že se přihlásíme. Budeme To je stát. Superstar. Nebo, no. Jo, nevím, něco takového fakt jako akčního. Můžeme zpívat na náměstí. Jo, tati, jo. A to by Tati, takhle. To ne. To nás mají. Něco prostě, no, možná, ale jako něco akčního. Zpívání na náměstí. Mami, to. No, tak báči nějak. No, už se k tomu blížíme. To je takový akčnější, ale co třeba házet vajíčka lidem do oken? No, tačka na to přišel. Ano. Budeme tak plát. Ne, a to je ono. Tam budeme mít strach, že nás někdo chytne a zároveň ráda, až to uděláme. Ale tak tam mladých časů jsme taky dělali takový lumpárny. Takhle, kdo sedí dneska na židli? A koho musíš podpoukat? No, a budeš ráda? Budeš ráda? Jo. No. Super. Tak jo, tak to jsme vymysleli. A teďka ještě, co tam vyspreduje? No, tak teď. Co to je? Co? No, teď to je jako ten náš popis, jo. To musí nějak několik jako písmeno, nebo několik písmen. A jako naša značka. Jsme přece Bohdalovi, ne? Ale to nás každý pozná. Něco... Třeba dlouhý bí. No, to je dobrý, takže to je dobrý, protože to je také mezinárodní, tak a musí být. Ale mezinárodní, jsme Češi. To prostě našeho. Nepotřebujeme být mezinárodní. Jo. B jako Bohdan, B jako Bohunka, B jako Božena a B jako Bohouš. No, Ano. Tak to je ono. Tak na ti bychom... No a ještě, co si oblečeme? No, něco nenápadného. Na jejich času jsme si dávali šátek normálně před obličej. No, a teďka prasečí chřipky nebudeme ani vůbec nápadný. No. Tati, mám z tebe radost. Vlastně, když jsme ta rodina, Taky si něco najdu. nikdo nás nepozná. Ani nápadný nebude.
dávám přednost, tak jsem si řekl, že bude teďka začnu. Jenomže ty to Ne, mami, já ti věřím. Maminka si včera odpočinula, tak začni. Hegra, jdeš. Zatím. A teďka já. Tak.